Ahoj, vítám vás u dalšího videa. A tohleto video je samostatná recenze na knížku Moudrému neraď, silnému nedvíhaj. Co se týká této knížky, tak knížku napsala slovenská spisovatelka Světlana Pachutka. Přičemž, co se týká vlastně slovenské spisovatelky, tak autorka Sněhu i vtipem zobrazuje dění Liptovské dědince. Když se vlastně podíváme společně na tu knížku, tak knížku vydalo nakladatelství Erin Book. Knížka má celkem nějakých 238 stránek. Co se mi na té knížce strašně líbí, tak je to, že většina kapitol je uvozena právě nějakou ilustrací. A o ilustrace se postarala Michaela Kozeňáková. Přičemž ty kapitoly jsou pojmenovány po měsících, takže vidíte vlastně právě konkrétní měsíc a i to, jak ten čas ubíhá. Tady se pokouším najít. Tady je třeba prosinec a vánoční stromeček. Přičemž co se týká té knížky, tak knížka vyšla v roce 2019, takže to letošní vydání. Knížka pojednává o hlavní hrdince Marii, která se synem Marošem přestěhuje na vesnici, konkrétně na vesnici Mažurka, do vesnice Mažurka. A chtěla zde vlastně stavět se svým manželem, nicméně bohužel došlo k tomu nejhoršímu a tak zůstala jenom Marie a se synem. A právě jako okolí, nebo respektive samotná vesnice, má za úkol, aby asi hlavně hrdinka zahojila ránu, kterou jí osud nadělil. No a velkou oporu nachází právě hodně v rodičích. Ti vlastně na vnukovi třetí narozeniny přichází s návrhem, že by se mohli přestěhovat do Mažurky taktéž. Příběh Marijiny rodiny je v podstatě vtipně propletený se životem ostatních lidí ve vesnici. Největší sranda je s jejich sousedkou Helenou. Ta je opravdu hodně záhadný člověk a jsou chvíle, kdy vám přijde, že hlavní hrdince dělá totálně na schvály. Zároveň se Marie seznamuje i s exotickým majitelem družstva Eveningem, sousedčiným synem Vladem a dalšími obyvateli vesnice. Zároveň má i svůj určitý plán a pouští se do odvážného podnikatelského plánu a plní slib, který dala kdysi v minulosti svému manželovi. V té knižce musím uznat, že je to prostě hodně reálné. Knižka je velmi čtivá, příběh je hodně propracovaný, je zasazen do reálného života. Sice vesnice Mažurka S evidentně neexistuje, ale v podstatě opravdu věříte tomu, že nějaká ta vesnice je a nějaký ten příběh se prožívá. Líbí se mi právě začleňování hlavní hrdinky do vesnického chodu života. I když tam přijde s určitým nápadem, který by běžně lidé asi neměli, ale líbí se mi, jak se jí snaží okolí pomoct. Zároveň oceňuji právě i, že každá kapitola je pojmenována podle měsíce, takže můžete vidět, že ten čas, ta doba tam plyne, že to nestojí jenom na jednom místě. A většina těch kapitol je uvedena ilustracemi nádhernými, co jsem ukazovala. Hodně mě právě baví komické situace, které jsou v knize vykresleny, ale zároveň i právě jako realita a skutečnost, která na té dědině existuje. Můžu opravdu
říct, že ta knížka je hodně čtivá, hodně propracovaná. Líbí se mi právě i živé dialogy, které tam se opravdu hodí. A rozhodně tam nejsou žádná hluchá místa, není tam, že by tam byly nějaké dlouhé popisy nebo něco podobného. A hlavně se mi líbí právě i sympatická hlavní hrdinka, která se snaží se vším poprat tak, jak jí to jde nejlíp a jak to nejlíp zvládá. Já jsem z knížky naprosto nadšená, opravdu se mi knížka líbí, hodně ji oceňuju a určitě vám ji doporučuju a hodnotím ji 5 hvězdičkami z 5. Tohle by tedy bylo pro tohle video všechno. Děkuji vám, že jste se na tuhle tu kratší recenzi podívali a zase někdy u nějakého dalšího videa. Ahoj!